Bar je tady namontovaný zhruba 2 měsíce, a to z jednoho prostého důvodu, protože pejsci, kteří chodí kolem, si vyberou vždycky roh, který si označkují. Má to za následek jednu strašidelnou věc, že zeleň, kterou si tady pěstujete dlouhá léta, do měsíce prostě odumře. Od té doby, co mají pisoár, čurají na přesně určené místo, protože se na něj přetlačují, je to konkurence a zeleň je v pořádku.